Věděli jste, že se v České republice vyrábí jedny z nejlepších puků na světě? Vidíte tyhle dva puky? A víte, jaký je mezi nimi rozdíl? Tenhle stojí 20 korun a tenhle stojí 2000. A víte proč? Oba dva jsou vyrobeny v Náchodě, ale tenhle ten podepsal Jaromír Jágr. A je krásně vidět, jak dvě úplně stejné věci mohou mít diametrálně jinou hodnotu. A o tom si dnes budu povídat s mým hostem, hokejovým trenérem a bývalým koučem Jaromíra Jágra, Marianem Jelínkem. Mariane, ahoj. Ahoj. Marian Jelínek, hokejový trenér. Na svém kontě má 25-letou praxi hokejového trenéra v Čechách i v zahraničí. Celky vždy zaznamenal zásadní úspěchy. Jeho kariéru velmi ovlivnilo dlouholeté působení na postu kouče Jaromíra Jágra. Je autorem řady knih na témata psychologie, výkonu a motivace a držitelem doktorátu z filozofie. Své zkušenosti z vrcholového sportu přináší i do biznesu v podobě školení a přednášek. Mariane, a řekni mi, čím to je teda, že puk, který je podepsaný Jaromírem Jágrem, má až 100-násobně větší hodnotu než normální puk. Myslíš si, že opravdu ta hodnota tím podpisem takhle naroste? Tak už určitě to není hodnota fyzická. Fyzická hodnota toho kotouče nebo puku, jak říkáš, je stejná. Ale ten podpis má svoji výjimečnost. Je to od člověka, který něco dokázal v tom daném sportu, tak lidé potom touží. Podobně to máš s uměleckými díly, že obrazy podepsaný, signovaný. Každý to chce mít signovaný, ještě chceš mít k tomu nějaký. Ale já si myslím, že to máme i v běžném životě. Plno lidí je za stejnou práci placeno velice odlišně. Například u nás v týmu máme až 10-15 rozdílný platy, násobky platů. A teď se můžeme ptát, čím to je. Samozřejmě v mnoha případech odved špatnou práci agent. Někde zase odved až úžasnou práci, protože tomu hráči jaksi vydupal takovou smlouvu. Ale na druhé straně, víš, já si myslím, že často se k tomu, obzvlášť média, se na to upínají, ale když si vemeš hodnotu ty práce jako takový a kvantifikuješ, tak vlastně si musíš uvědomit přínos toho člověka do toho týmu. A to je pro mě velice obtížný, protože často máš hráče s daleko nižším platem a on je ti v tom týmu prospěšnější než ten hráč s tím vysokým platem. A ty tam máš různý mechanismy, které na tebe tlačí, samozřejmě majitel, protože on investoval do toho hráče tolik peněz, on tak přece musí hrát. To znamená... A jaký to je pro tebe jako pro trenéra, když chceš mít dobrou atmosféru v týmu a chceš, aby ty hráči byli motivovaní? Tak jak s tímhle pracuješ? Tak jednak motivace není otázkou, to ty víš sama dobře, že není otázkou jenom těch vnějších motivů, ty finanční částky jednoznačně. Druhá věc snad není tajemství, když tady řeknu, že sportovci, i ten nejhůře placený hráč v té extralize se má relativně dobře. Ty jsi sám řekl, Mariane, že motivace není jenom o té vnější motivace, ale i o té vnitřní. Tak jak ty s tím pracuješ? No tak především já mám rád lidi, kteří jaksi jsou rozpuštěni do činnosti, milují ji a mluvím o motivaci ráci a motivaci duše. A hokejisti a lidé uměleckého směru vnímám, že a sportovci vrcholoví, že tam ta motivace ty duše je, to znamená něco. A ta motivace ráci, a to jsou ty peníze, protože za to chceme, to je ta motivace ega, chceme za to nějaké ohodnocení, chceme poplácat po zádech, ale pak je nějaká motivace duše, kde peníze nehrajou roli, ale hraje tam roli nějaká seberealizace, nějaký zvnitřnění. A pokud toho hráče takhle máš nastaveného, tak není až takový velký problém s ním o tom mluvit a říct mu, hele, podívej se, ten kontrakt, který teď máš, je za to, co jsi dokázal v minulosti. A teď, dneska, zítra, pozítří si hraješ za kontrakt, který co dokážeš vlastně při dalším podpisu smlouvy. Mariane, bavíme se spolu o vrcholovém sportu a jak hrát na špici. Co si myslíš, že stojí za tím, že Jaromír Jágr je schopen se tam tak dlouho udržet? Jednoznačně je to láska k tomu sportu, k té činnosti. Je to neskutečný vztah, který tam je emoční a totální seberealizace toho kluka. A díky tomu vlastně vy už děláte tu činnost, jakoukoliv činnost, ať je to malíř, muzikant, ať je to tanečník, tak ji děláte úplně jinak. To znamená, není trénink jako trénink. Jo, já bych to řekl asi takhle. My koukáme na ty sportovce a často slyším, to je hrozná dřina, 4 hodiny denně na ledě a ještě posilovna, já nevím, co všechno. Ale
Na druhé straně, pro nás, pro ty, kteří jsme zvenčí, to vypadá jako ohromná dřina, ale když se zeptáš těch hráčů, tak pro ně to dřina v úvozovkách není, protože oni to tak vnímají, proto ten trénink je jiný. Pro koho je to dřina, tak je to špatně. Jak ty pracuješ s hokejistama tak, aby si v nich tenhle ten vztah, ten flow našel, aby si oni se to propojilo s tím jejich srdcem a s těma vnitřníma emocema. Jak to na té jako praktické úrovni děláš? Procentuálně se snažím toho člověka do téhle pozice dostat, do toho splynutí. A je to přes emoci, je to přes lásku, je to přes emoční investici. To znamená veškerý pokyny, který tomu mužstvu dává člověk, nebo baví se při tom coachingu s tím klukem, nebo mezi čtyřma očima, tak si hlídám takový dva aspekty. Jeden je, aby mě racionálně pochopil, to znamená, aby ta informace byla pro toho člověka racionálně uchopitelná. Ale druhý a ten důležitější aspekt, aby byla emočně atraktivní. A jak dát to něčemu emoční atraktivitu. No převše musím být já. Aha. Musí to bavit mě, že jo? To je první věc, protože jak si říct někomu, hele, měj ten hokej rád, tady máš o 5000 víc, to jako nefunguje. To je jako v manželství nebo ve vztahu, že jo? Jestliže to bude na bázi účelovosti, tak ten vztah asi není takový. A to je ten samý vztah jak k té profesi. Jestli ten vztah k té profesi jenom na bázi této odměny, tak jaksi to nemá tu sílu. Ale pokud žena miluje člověka a on má tu kreditku, tak to je úžasný. To znamená, pokud člověk miluje tu profesi a on má za to ohodnocení, no já tomu říkám, odpuste mi snad tomu, že jestli to bude vysílaný před desátou, to je pracovní orgazmus, že jo? To je úžasná záležitost. A do toho, opakuju, pracovního orgazmu, chci ty hráče dostávat. Takže hokejový orgazmus je u nás v kabině častý termín a i třeba s humorem často mi po zápase hráči řeknou, trenére, dneska jsem byl v orgazmu. Tři tipy Mariana Jelínka. Je důležité kombinovat racionální a emocionální motivaci, peníze motivaci neřeší. Musíte se naučit milovat nejen výsledky vaší práce, ale také cestu k nim. Současné ohodnocení je často postaveno na výsledcích z minulosti. Dnešními výsledky pokládáte základy pro vaši příští smlouvu.